Pozdravu, Chindro! Mouka, vejce, sůl, droždí a trocha péče a celou rodinu nakrmí straší. Zdravíčko. Znáš Elišku? Ženu toho chlapa, co pověsili? Tak to je ta, co je teď u Kata? To je ona. Jo, život bývá někdy těžký. Dobře. A nevíš, jestli má někde v okolí rodinu? Jak to mám vědět? Na tohle teď vážně nemám čas, sakra. Když zůstane Eliška u Kata, tak to taky budeš muset řešit. Pane bože, ale dobrá, řekni písaři, jo? Díky. Naschledanou. Pán mu pozdrav. Posílá mě Richtár. Tak to je jiná. Co pak potřebuješ, pane? Je možný zjistit ze záznamů, kde někdo bydlí? Myslíš, že zapisujeme poddaný? Vždyť se množe jak králíci. Ale já myslel, že na Richtě přece v knihách... Chlapče. Do knih se píšou smlouvy, ujednání, tresty, správa majetku a tak podobně. Prostě ty důležitý věci. Nemáme tu soupis poddaných. To nebude mít Eliška radost. Eliška? Není to ta, co se přiženila do Miškovic rodiny? Ano. Ano, ty ji znáš? Jak by ne. Se starým Miškem jsem hrál kostky. To už je let. Měl syna takovýho hodného kluka. Jak se vlastně má? No jo, víš, je teď nějakej zamlklej. Až ho uvidíš, řekni mu, ať se staví. A kde teda bydlí ty Miškovi? Ale tady kousek za ratajema u toho malýho rybníku. Díky. Měj se. Dnešní mrkva, dnešní jablíčka pro vaše usmívavé líčka. Yeah.
Já. Vypadni, obejdo. Mládež zasraná, nevychovaná. Vypadni, obejdo. Běž si po svej. Co zás? Nesu vám zprávu od vaší snachy. Lišce se daří dobře, jen potřebuje... Neznám, koukej se ztratit. Je tvá nejbližší příbuzná. Eliška je tvoje rodina a potřebuje... Nikomu pomáhat nebudu. Poslouchej, bábo, ještě jednou mě vyrušíš. Naser si. Mohl bych ti to vynahradit. No, a co teda chceš? Vaše snacha potřebuje pomoc. Nemá kam jít. Co je mi pro boha po nějaký náně? Mohla by tu pomoct se statkem. Určitě se umí postarat. Pomoc by se hodila, to se musí nechat. Tak mi ji sem pošli, ale nepočítá s nějakým ulejváním. Bude pořádně dřít. To nezní úplně... A jestli jen cekne, tak ji zvalchuju hřbet. To se neboj, to uvidí. To je teda vysvobození. Já.
Já. Eliška už vypadá líp. Vypadá, ale v pořádku není. Chudáka holku pán Bůh pořádně zkouší. To jo. Věděl jsi, že celou její rodinu stělmor? Bylo jí sotva 12. Já... Přijít o rodinu není jednoduchý. Já nevěděl, že... A zjistil jsi něco o té její rodině? Zjistil... Našel jsem je... Prý si ji i vezmou, ale nevím, jestli jí tam bude dobře. To nech na ní. Já jen doufám, že se bude mít líp. Pozdrav Bůh. Čím ti můžu být nápomocná? Už nebrečíš. To ne. Nebrečím a taky už nebudu. Trochu změna od poslední návštěvy. Já v životě neměla štěstí, ale vždycky jsem si nakonec poradila. Slzy nikdy ničemu nepomohly. To je pravda. A zjistil jsi něco o nich? Zjistil. Máš tchána a tchýni a jsou ochotní si tě vzít. Ale? Oni... Nejsou to úplně milí lidi, Eliško. Nejspíš z tebe sedřou kůži. Ale najíst dostaneš. Život není jednoduchý, ale měla bych rodinu. Máš pravdu. Promluvím ještě s Heřmanem. Buď s Bohem. Slyšel jsem, jak o ní mluvíš a... Chceš, aby tu Eliška zůstala? Víš, Jindro, tohle byla vždycky nejmilejší holka. Když přijela s rodinou do Rataji, ještě za svobodná, to byl, panečku, pohled. A možná se budeš divit, ale občas se mnou nějaký to slůvko prohodila. Strašně mě vzalo, když si pak musela vzít toho zmetka. Já taky trpěl, to ti povím. Jen jsem si vždycky myslel, že bychom třeba mohli... No... Osud je vrtkavej. Teď, když jsem mi milýho popravil, taky mám pod střechou. Vždyť já na ní myslel léta. Nechci, aby odešla, ale... Ale taky nechci, aby to byla nešťastná. Už ses nějak rozhodla? Nevím si rady. Miškovi neznám ani trochu, ale měla bych rodinu. Heřman by ti taky mohl být rodina. Je to slušný, statný chlap? Upřímně jsem lepšího neviděla. Ale pořád je to kat. A v čem je potíž? Že si nebudeš povídat s ženskýma u potoka? A to tě ty drby tak zajímají? Je to správnej chlap, ne? Je ochotnej se o tebe starat a má na to prostředky. A chce tě. Je tak zamilovaný, že ani nemůže spát. Já? To ti vážně řek? Říkal mi, že tě miluje už celý léta. Říkal, že jsi mu z Ratají byla vždycky ta nejmilejší. Občas jsme se potkali a něco si řekli. To je pravda. Já... No, choval se ke mně vždycky hezky. U všech svatých. Vždyť máš pravdu. Zůstanu tady. Měj se pěkně. Heřmane. Ano? Mohla bych tu s tebou zůstat. Jako na pořád? Pokud nechceš, tak já... Můžeš. Pane Bože, můžeš.
Právě si ze mě udělala nejšťastnějšího chlapa na světě. Děkuju ti, Jindro, děkuju. Nemáš zač. Aspoň něco tady dobře dopadlo. Děkuju ti, Jindro, děkuju. A tohle si vem. Pane bože, já mám Elišku. Po těch dlouhých letech já, Kat, mám ženu, po které jsem tolik toužil. Děkuju ti, Jindro. Věřím, že s Heřmanem se konečně budu mít dobře. Budeš. Však jste si byli souzení. Já. Chci něco postavit.
Jistě, pane Richtáři. Co to bude? Dokončíme opravu kostela. To vyšlo. Všechno potřebné ke stavbě máme, takže můžeme začít. Pojď za mnou. Tady budeme stavět? Přesně tak. Máme začít? Určitě. Ještě jednou se rychle ujistím, že máme všechno. A máme. Jdem na to. Chci něco postavit. Jistě, pane Richtáři. Co to bude? Je na čase, aby kostel dostal nový oltář. Bez něj to není dům páně. Rozumím, tak pojď se mnou. Jak tam budem, dohlídnu na stavbu. Ať tam něco nepokoněj. Tady budeme stavět? Je to tak. Začnem? Určitě. Ještě jednou se rychle ujistím, že máme všechno. Pořád máme všechno, co potřebujeme. Tak se do toho dáme. Chci něco postavit. Jistě, pane Richtáři. Co to bude? Necháme vymalovat kostel. Musí být honosnej, s oslnivou výzdobou a tak. Rozumím, tak pojď se mnou. Jak tam budem, dohlídnu na stavbu. Ať tam něco nepokoněj. Tady budeme stavět? Přesně tady. Jdeme na to? Určitě. Ještě jednou se rychle ujistím, že máme všechno. Máme? Zahájíme stavbu. Thank you.
Chci něco postavit. Jistě, pane Richtáři. Co to bude? Chtěl bych zvětšit svoji richtu. Dobrá, máme všechno. Pojď za mnou na místo, kde budem stavět. Tady budeme stavět? Přesně tady. Jdeme na to? Určitě. Ještě jednou se rychle ujistím, že máme všechno. Pořád máme všechno, co potřebujeme. Tak se do toho dáme. Chci něco postavit. Jistě, pane Richtáři. Co to bude? Na richtě by se mi hodila alchymistická dílna. Dobrá, máme všechno. Pojď za mnou na místo, kde budem stavět. Tady budeme stavět? Přesně tady. Jdeme na to? Určitě. Ještě jednou se rychle ujistím, že máme všechno. A máme. Jdem na to. Chci něco postavit. Nesmíme ztrácet čas. Pod mě stavět nemůžem. Vždyť si nevidíme ani na nos. Tak jak bys chtěl třeba zatloukat hřebíky? Oceňuju tvůj zápal pro věc. Ale jdi se na to radši ještě vyspat a přijď, až bude světlo. No jo. Tak já se stavím zítra.
Co se to tam děje? Chci něco postavit. Jistě, pane Richtáři. Co to bude? Napadlo mě, že by bylo dobré mít zahrádku na pěstování léčivých bylin. To vyšlo. Všechno potřebné ke stavbě máme, takže můžem začít. Pojď za mnou. Tady budeme stavět? Je to tak. Začnem? Určitě. Ještě jednou se rychle ujistím, že máme všechno. A máme. Jdem na to. Chci něco postavit. Vždyť už jsme tu všechno úspěšně dokončili. Tak, jak si stojím ohledně vesnice? No, tak se podíváme. Jak by si svedl? Vždyť už jsme tu všechno úspěšně dokončili. Vynikající práce, Jindřichu. To jsem rád. Dobrý den. Tak jak se daří, chlapi? Dobře, pane Richtáři, dobře. Ale budu mluvit za nás všechny, když se zeptám, co teď s tím narubaným dřevem. Pravda. Dost se to tu vrší. V nejbližší době ale asi nic velkýho stavět nebudeme. To znamená, že už nemáme práci? Z čeho budem živý? Bez obav. Práce budete mít nad hlavu. Budem dřevo prodávat. Navíc pro budoucí rozšiřování musíme les vymítit ještě víc. Promluvte si s obchodníkem. Zařídí, aby dřevo bylo odvezeno a prodáno. Máte k tomu mý svolení. Díky, pane. Uděláme, jak říkáš.
Pane Diviši, úkol, který jste mi dal, je hotový. Přibyslavice znovu stojí, vydělávají a kostel je jako nový. Vážně? No to jsou skvělé zprávy. Už se těším, až to uvidím. Jistě, můžeme jít hned? Tak hodně štěstí. Vítej v Přibyslavicích. Tedy, nějaké zkazky se ke mně dostaly. Ale vidět to na vlastní oči, krása. Já a Martin jsme se snažili. Jak si mohlo vidět už po cestě sem, vesnice prosperuje. Řemesla vzkvétají a lidem se tu daří. Viděl jsem ta nová stavení, když jsme přijížděli. Odvedli jste oba ohromný kus práce. Patří vám můj vděk a uznání. Děkujeme, pane. Jak jste to zvládli tak rychle? Museli jsme vykácet les a odklidit trosky, které zbyly po původních staveních. Zajistil jsem dodávky stavebního materiálu a potravin od obchodníků v okolí. A díky tomu jsme mohli postupně zbudovat to, co zde dnes vidíš. A tenhle kostel se stal dominantou celé vesnice. Na ten jsem obzvlášť hrdý. Však máš také na co být hrdý. Děkuji, pánové. Mohu čestně říci, že jste mě nesklamali. Ale naopak jste předčili mé očekávání. Bylo mi ctí. Jako i mně. Mistře Martine, zůstaň prosím i nadále ve vsi. Jakmile se v kraji všechno uklidní, začneme s plánovaným rozšiřováním. Jak si přeješ, můj pane? A tobě, Jindřichu, jak jsem slíbil, náleží i nadále výnosy z celé vesnice, stejně jako rychtářský úřad. Děkuji, pane. Já děkuji, Jindro. Málo kdo by dokázal to, co se podařilo vám dvěma. Pozdrav pánbu, co potřebuješ? Tak, jak se ti pracuje u nás ve stájích? Žádnej kůň mě nekop ani neschodil, takže se mi nikdo nesměje. Pro změnu. To jsem rád. Stejně to s koláčkem byla jenom blbá nehoda. Vždyť vidíš, že si s koňma opravdu rozumím. No jo, seš úplnej zaříkávač koní.
chtěl bych si koupit koně. Viděl jsi už ty naše oře? Viděl. Krásný zvířata. Jen co je pravda? O jakýho bys konkrétně měl zájem? Tak týhle bestie se zbavím rád. Byl by to skvělej kůň, ale člověk, aby se pomalu bál k němu přiblížit. Natož na něm jezdit. Dám ti radu. Když ti bude nějaký Francouz s černým cokoliv nabízet, pošli ho do háje. Doufám ale, že slevíš, když ti tu nechám toho svýho. Bereš? Za to nabízíš málo. Platí. Bůh s tebou. Snad ti budu nápomocný, rytíři.